Na vrakárně, když je na vrakárně, když je na vrakárně,
vím, to jsem tam dlouho viděl. Nějaký jako někdo o to měl zájem, že tam složil nějaký prachy, že tam složil nějaký prachy. Vystupovat. Tak kdybyste chtěli někdy někdo vystupovat, tak nám dejte vidět, děkujem.
je ta další zastávka, bude není stát na lekce, co to je místo. Tak to uvidíme. Nám ty autobusy chcete zhuntovat, když jste vybrali takovýhle trasy. Zatím nejhorší trasa, co jsem na Rupidu jezdil. Kolik lidí, to je asi nesmíte. Maybe.